Já jsem se ti chtěl zeptat, zpíváš, ty jsi Jan Bendik, byl jsi v Superstar. Ano. Jaký to je pro tebe jako Roma, který se dostal až vysoko? Na prkna, co znamenají svět? No, když jsem koukal úplně ze začátku, než jsem se přihlásil do Superstar, koukal na tu stranu a přemýšlel jsem nad tím, jestli tam mám jít nebo ne. Asi 2 dny nebo 3 dny jsem nad tím přemýšlel a pak jsem teda řekl, že do toho půjdu, nějak se mi do toho moc nechtělo. Přemluvil jsem rodiče, to jsme v tu dobu bydleli v Anglii a byl jsem přihlášený do anglický X Factor, jenže já jsem ještě moc neovládal angličtinu, takže jsem tam ještě nějak jakože nechtěl jít, ani jsem. No tak jsme jeli teda na prázdniny sem do Čech a tady jsem se přihlásil a skončil jsem jako 4. a musím říct, že se mi teďka strašně vede a jsem moc rád, že můžu dokázat teďka jako Rom a jaký normální, jako no jasně, normální 16letý kluk, že můžu dokázat, co v sobě mám. Teďka dělám na svojí desce, kterou konečně už budu mít hotovou a na svým videoklipu, takže se mi v tom všem daří. A udělám ještě, počkej, ještě profil, počkej,